Malá úpa je tady, Ne, to je velká úpa. Velká úpa je tamhle. Ne, tam je Jo, tam je velká úpa, to je malá úpa. My jsme velká úpa. My jsme malá My jsme úpa. velká úpa, malá úpa. My jsme malá úpa. Jestli si jsme se malá. malý. My jsme malá. Malá úpa. Ale, víš co, tak My jsme malá úpa. Ale to jo. Ale hlavně úpa. Jsme malá, ty. Chceš si sadit, jako s tou Spartou, chci si sadit se mnou. Já jsem si Sparta nesadil, Se ale... Spartou si prohrál. Prohrál si Spartu. Prohrál si No. Ne, já Sparta spadla do druhé ligy. Já Prohrál. jsem si Květiny si prohrál. Prohrál si se mnou Spartky. Zázal to. Vůbec, já jsem se zázal. A teďka počkej, to je pravda. Nebyl, ty vole. Nebyl to přebyl. Já to také byl. Ne, to tam nebyl. Ten tam nebyl. Ty vole, stejný to nebyl, ty vole, kurva. Tam byl slávy. Ale Dedl to přebyl. Nebyl to. A proč? Já bych řekl, že jako má Ne, pravdu. A to byla, že jo, že prohrali Spartu. Hej, ty kurva, A ti říkám, to samé, jak ti říkám, že Sparta spadla do druhé ligy, jsme ve velké úpě. Jsme ve velké úpě. Ne, to jsme se... Ne, malá úpa je zakopená. Tonzou. Ale zakopená. Ne, Tonzou, s Karlosem. Dobře jsme. Tomášem ještě. Ale jsme furt ve velké A úpě. ne, no jsme furt ve velký úpě. Velké, ne malé. Jsme ve velké úpě. Malý úpa, to je Je malá to úpa. malá vesnice. To je malá úpa tohleto. Ne, to je velká úpa. úpa teda. Ty vole, To je malá úpa. Ty jsi posral v kině, to je To je malá úpa. Malá úpa je tam, To je malá úpa, že jo. Tak je to velká. Je to malá, že jo. Velká. Mě sadil, když... Malá. Velká. Má. Jsme ve velké úpě. Malá úpa je zakopcená. Velká, jo. Jdi do piči, vole. Malá úpa. No, nechceš to barvy příslovo. Sorry, já Pak si je to nechci velká vůbec. úpa. Je to velká Ty úpa. neužížele, vole. Malá úpa, to je malá úpa. Ne, to je velká. Jdem dolů, ty se tače. Jdem dolů. Když já ubal. Ubal aspoň. Tak já ubalím. Jediný, který můj ubalit, ubal. Já ubalím, ale Než dejte mi půjdeš, tabák, ubal. dejte mi Máš v Dejte ruce mi- tabák, papírky máš všechno v ruce. A to je Půjč mi to. Adamovo. Půjč mi to. To je Adamovo všechno. To je jedno, ubalím. já doma, nebo co, ubal. Dobře, tak já ubalím. Který to umí, no. Je zapíje. Já jsem se snažil Adama vzbudit, to nezbudil. Takže tenhle cigáro to zapomněl. Vzbudit... Kurva, fake zvládl do prdele! Počkej, já tě ho schovám. Zapomněte ho a jdeme vypadá zkaz.